Heidi, děvčátko z hor. Zima v horské vesnici. Tentokrát si zima přispíšila. Ještě ani neopadalo listí a začalo sněžit. A nezdálo se, že by chtělo přestat. Budeme se muset přestěhovat do vesnice, abychom nezapadli úplně. Pak už by ses do školy nedostala, oznámil dědeček Heidi. Tak začalo velké stěhování. Někdejší dědečkova chalupa ve vsi ještě stála, ale poslední zájemci z ní odešli už před časem a od té doby chátrala. Dvě zásadní věci ale byly v pořádku. Chalupa zůstala obložená hraničkami dřeva a také v chlévě a kurníku byly třeba jen malé úpravy. Díky tomu odpadla starost o topení a zvířata se v novém domově bez problémů zabydlela. Heidi s dědečkem už ani nepočítali, pokolikáté jedou dolů se sáněmi, naloženými vším možným, ale nakonec měli chalupě všechno potřebné od peřin až po Heidiny knížky. Ze všeho nejdřív dědeček spravil střechu a v celé chalupě utěsnil okna, aby zvenku nemohla dovnitř zima a vlhko a teplo, aby naopak neutíkalo ven. Pak se pustil do pokojíku, ve kterém kdysi spával Heidin tatínek a který teď měl být jejím královstvím. Postel dostala nový slamník a Heidi na něj nastlala čerstvě povlečené peřiny. Ovšem nejbáječnější věcí v místnosti byla krásná stará kamna s velkými malovanými kachly. A jak ty kachle hřály! Heidi sedávala na lavičce u kamen, z kterých dýchalo teplo do celé světnice a četla si nebo pletla, jak ji to naučila Petrova babička. Právě teď pletla tlustou šálu, ale to jen tehdy, když dědeček nebyl na blízku. Chystala mu ji totiž jako dárek k Vánocům. Spolu s ní se u kamen hřála mourovatá kočička. Také ona tu zůstala po posledních nájemcích. Ale zatímco oni šli o dům dál, ona chalupu neopustila. Myší tam měla asi dost, ale nejspíš jí bývalo trochu smutno, protože teď se od Heidi nehnula ani na krok a pořád by si jen hrála. Další na řadě byla kuchyň. Hlavní místnost domu. Zatímco dědeček spravoval lavičku pod oknem, Heidi zametla podlahu a důkladně vydrhla velký stůl. Společně pak pověsili na zdi police a naskládali do nich talíře a hrnky. Na ohniště pověsili kotlík s vodou na čaj. A chalupa byla připravená vítat hosty. Na toho prvního nemuseli dlouho čekat. Bydleli v chalupě sotva pár dní, když do kuchyně jako velká voda vpadl Petr a na podlaze za sebou nechával loužičky tajícího sněhu. Heidi, Heidi, to musíš vidět. Málem jsem se k vám pro sníh nedostal, zapadla i škola, dnes máme volno. Hlásil a oči mu v chladném s červenavým obličejem jen svítili. Jenže Heidi se z vyhřáté chalupy do mrazu a sněhu moc nechtělo. Radši si sedne ke kamnům a přečte si znovu tu povídku o pasáčkovi. Tohle Petr nechápal. Jak může někdo dát přednost čtení před koulováním, sánkováním, lamováním rampouchů a spoustou dalších skvělých věcí, které se dají dělat právě jen v zimě. A hned ráno dalšího dne dostal další nápad. Proč by měl chodit z domu dveřmi, když má hned pod oknem hromadu sněhu, po které se může sklouznout? Vysoukal se z okna nohama napřed, opatrně ho přivřel za sebou a postavil se. Ne na dlouho. Na zledovatělém sněhovém povrchu mu nohy odjeli a vyletěli do povětří.
Když se vzpamatoval zleknutí, rozesmál se. Vlastně to byla docela švanda, usoudil. A vůbec nevadí, že si trochu narazil zadek. Otřepal se, sebral čepici a rozhodl se, že příště přemluví Heidi, aby to zkusila taky. K Petrově velké lítosti byla za pár dní cesta ke škole uklizená a neplánované prázdniny skončily. Tak se ke škole aspoň pořádně svezu, řekl si. Vyšlapal na horní konec vesnice, nasedl na sáně, odrazil se a už se závratnou rychlostí řídil dolů. Byla by škoda brzdit, usoudil, když míjel školu. A tak místo ke škole zahnul na opačnou stranu a jel dál, až za ním dlouhá šála jen vlála. Proletěl vesnicí a zastavil až hodně daleko za ní. Že to ale byla jízda! Cesta nahoru mu samozřejmě trvala mnohem déle. Když konečně došel zpátky do vsi, bylo vyučování již nejmíň v polovině. Teď už nemá smysl do školy chodit. Jen bych rozlobil pana učitele, že jdu tak pozdě, mudroval Petr. Když jsem ten kopec vyšlapal až sem, sjedu si ho znovu. Byla to zase nádherná jízda, ale tentokrát už z ní Petr takovou radost neměl. Přeci jen jsem asi neměl jít za školu, říkal si, když se brodil sněhem zpět. Vlekl se nahoru, co noha nohu mine, a sánky, které táhl za sebou, jako by byly s každým krokem o trochu těžší. Když konečně došel domů, ukazovali hodiny v síni, že je poledne dávno pryč. Raději se k ním otočil zády a vydal se za Heidi. Se špatným svědomím zaklepal Petr na dveře dědečkovy chalupy. Ještě obědvali, na stole stála mísa lákavě vonící polévky a ležel bochník čerstvého chleba. Ale ke stolu ho nepozvali. Místo toho se Heidi zeptala. Proč jsi nebyl ve škole? Nemocně vypadáš. Prohlížela si Petra a čekala na odpověď. A čekal na ní i dědeček. Tady jak jsi? Nějak se mi rozjeli sáně a nedali se zastavit. Koktal Petr a i jemu to znělo jako hodně chabá výmluva. Takže jsi místo školy sáňkoval, shrnul to dědeček. Ale spíš ses ani nepostaral o babičku, pokračoval přísně. Petr by se byl hanbou nejraději propadl do země. Na babičku úplně zapomněl. Půjdu s tebou, zžilelo se ho Heidi. Zvedla se od stolu, teple se oblékla a pospíchala s Petrem za starou paní. Babička seděla v posteli, záda podepřená polštářem a pletla. Snad nestůněte, lekla se Heidi. A kde pak? Uklidňovala jí stařenka. Jen jsem se cítila trochu slabá. A taky už vyhasl oheň. Takhle se zotavím, zahřeju a navíc ušetříme dřevo na topení, vysvětlovala mírně. Skoro jako by viděla, jak její vnuk studem zrudl. Petr honem vyčistil ohniště, zatopil a dal vařit vodu na čaj. Půjdu ještě zhodit sníh ze střechy, aby se pod tou tíhou neprolomila. Vzal pak v síni dlouhou tyč se zhrnovacím nástavcem a vyběhl ven. Zbytečně se Petr strachoval, že Heidi babičce poví, jak a proč byl za školou. Nic takového ji ani nenapadlo. Připravila babičce čaj, oloupala jablko a sedla si k ní na postel. Chvíli se spolu jen tak povídali, když v tom si Heidi všimla tlusté knihy, která ležela na truhle.
Povídej mi, prosím, žádala jí babička. Chybí mi, že si v ní už nemůžu číst. Jemně osahávala kožené desky staré kroniky. Můžu vám z ní číst já? Nabídla se Heidi, navistovala příběh, který si babička chtěla poslechnout, a začala číst. A četla tak poutavě, že babička zapomněla na pletení a ruce s jehlicemi jí klesly na pokrývku. Petr se vrátil zvenku a opatrně, aby je nevyrušil, přiložil na oheň. Přisedl si k ním a také poslouchal. Všichni tři se tak zabrali do děje, že zapomněli na čas. Až kostelní zvon jim připomněl, že se Heidi musí vrátit domů. Do večerní tmy už se rozsvěcovaly první hvězdy a ukazovaly cestu. Petr usadil Heidi na sánky a přes nohy jí přehodil deku. Pak si stoupil za ní a pořádně se odrážel jednou nohou, aby sáně snáze vyjeli mírné stoupání. Zanedlouho se děti před dědečkovou chalupou rozloučili. Jako jindy, také dnes se Heidi po jídle uvelebila u malovaných kachlových kamen, ale nečetla si, ani nepletla. Pořád musela myslet na Petrovu babičku a na živou barvu, kterou jí radost z poslouchání těch starých příběhů vehnala do tváří. Následujícího dne už Petr ve škole samozřejmě nechyběl, ale i tak byl většinou duchem nepřítomný. Nikdy nepatřil k těm nejpozornějším a nejpilnějším žákům. Jiné věci mu připadaly mnohem zajímavější než škola. Například dnes ho víc než příklady na tabuli zaměstnávaly myšlenky na to, že by hned po vyučování mohli z kluky vytáhnout sáně až nahoru k Savaši a pak závodit, kdo bude dolet dřív. Plány mu ale překazila Heidi. Čekala na něj a jak vyšel ze dveří školy, vrhla se k němu. Je to jasné, ty se musíš naučit pořádně číst. Oba věděli, že se Petr za těch několik zim, kdy chodil do školy, nedostal dál než ke slabikování. Ostatně s psaním a počítáním na tom nebylo o nic lépe. A tak ho dávno předstihli i děti o dost mladší. O Heidi, která na tom byla ze všech žáků ve vesnické škole nejlíp, ani nemluvě. Dokonce i pan učitel už to s Petrem skoro vzdával. Začínal se bát, že chlapec opravdu navíc nestačí. S tím na mě nechoď, bránil se. Mně to prostě nejde jako tobě. Tak myslím si to já, myslím si to správně, protože to myslí i pan učitel. A stejně nepotřebuju to. Dopisy mi nikdo nepíše, podepsat se umím, spočítat kozy ve stádu taky, a to mi úplně stačí. Vysvětlil kamarádce, která na ně nevěřícně zírala. Žádné takové, rozlobila se Heidi. Já tě přece znám a vím, co dokážeš, když chceš. Viděl jsi přece, jakou radost včera měla tvoje babička z předčítání. Slabost jí rázem přešla. A teď mi řekni, kdo ji bude číst, až se s dědečkem vrátíme na Savaš. Prostě se to naučíš a basta. A začneme hned. Popadla Petra za ruku a vlekla ho do chalupy. Od toho dne každé odpoledne aspoň hodinu seděli nad knihami a sešity. A že tentokrát měl Petr, kromě dobré hlavy, také skutečnou snahu, ani ne za měsíc, už dokázal nahlas a bez koktání přečíst celý Heidin příběh o pasáčkovi koc. To bylo něco. Po poslední větě sklapl knihu, popadl čepici a šálu a bez rozloučení uháněl domů. Vrazil do dveří takovou silou, že se maminka s babičkou, které pletly u krbu, pořádně vylekaly. Co se stalo?
Hoří snad někde? Ptali se jedna přes druhou. Umím moc dobře číst, to se stalo. Triumfálně ohlásil Petr. Tak najednou, to přece není možné, kroutila maminka pochybovačně hlavou. Petr místo vysvětlování zvedl strohově starou kroniku, otevřel ji a ještě s čepicí na hlavě a s šálou kolem krku začal číst. To je snad zázrak, radostí se málem rozplakala maminka. Za to babička si jen tiše usmívala. Tušila, kdo má v tom zázraku své malé prstíky. Takhle ti teď budu číst pořád, sliboval Petr babičce horlivě. Potom ale trochu přibrzdil. No, úplně pořád možná ne, někdy přece taky musí mít sáňkovat. Pondělního rána se Petr nemohl dočkat. Poprvé se do školy těšil. A když pan učitel napsal na tabuli pár vět a zeptal se, kdo je chce přečíst nahlas, přihlásil se Petr jako první. To mě snad klame zrak, nevěřil pan učitel vlastním očím. A poté sotva věřil vlastním uším. Tohle, že je ten skoro beznadějný případ, co ještě nedávno při každém slově se zadrhával? Výborně, pochválil Petra, když dočetl. Pak mu to ale nedalo, aby se nezeptal. Jak si to dokázal? Heidi mě to naučila, přiznal Petr ochotně a vděčně se usmál do sousední lavice na svou kamarádku. Pak je lepší učitel než já. Nechtěla bys to tu vzít za mne? Žertem se zeptal pan učitel Heidi. Ta ale zdvořile odmítla. Kde pak? Mají s Petrem i tak dost, co dělat.